Takže ano, dámy a pánové, je to 20 let muzikálu Jesus Christ Superstar na české scéně. To si myslím, zaslouží malý podlesk. Jiný akord. Chápete to? Nebudem to pilovat, to nám půjde. Já jsem úplně strašně nervózní. Dobrý večer, jak už jsem avizoval v sále, jsme tady z toho důvodu, aby jsme rozšířili karlínský chodník slávy. Já teď poprosím kolegy a interprety původního Jesuse Viléma Čoka a Aleše Brichtu, aby se ujali té čestné povinnosti a odhalíme tady tu třetí hvězdu na chodníku slávy, a tou je Tim Rice. A jdeme nahoru, přátelé. Jo, jakože? Je to tam? Tak. Je to Tim Rice, děkujeme, to vše.